Diváci, rok s rokem se sešel a já zase na konci roku můžu přivítat Věru Várady. Ahoj, Věruško. Ahoj, Alžběto. A ty jsi známa jako astroložka a přinášíš nám předpověď na příští rok, na rok 2023. Přiznám se, že jsem hodně zvědavá, protože každý rok je velmi náročný. A když uslyšíme nějakou libozvučnou předpověď, tak z toho bude mít určitě velkou radost. Nepřišla jsem lhát. Tak spust milosrdnou pravdu. Pěkný, no. Mně přichází takový jeden vlastně biblický citát, který říká: hledejte nejprve Boží království a ostatní vám bude přidáno. Když to přeložíme do dnešní řeči, tak to znamená opravdu to spojení s duchovním světem, opravdový přes srdce. A ty ostatní věci se pak v našich životech narovnávají, ať je naše zdraví, finance, partnerství, cokoliv. Takže je to tak a my musíme najít v tomto roce to spojení s tím božstvím, s tím univerzem, a je to tak. A kdo chce, může, a kdo ne, tak nemusí, že jo. Není to povinné. To jsi řekla hezky. Ale doporučujeme. Věruško, máš pro nás nejenom špatné, ale i dobré zprávy na příští rok? No, něco se všechno se tak nějak posouvá. Vlastně ten rok 2023 bude pod vládou Marsa. A to je planeta bojů. A soupeření patří k beranu, soutěživosti a takový ty yangový síly, kterou mají nejen muži, ale máme ji i my ženy, že jo? A některý až moc taky, no. A takže jde o to vlastně použít tady tu energii a tu sílu k vlastní změně, protože když se my sami nezměníme, tak se kolem nás nic a nikdo nezmění, no. Takže Mars vládne bojům, a vlastně ty boje už začaly v tomto roce, že jo. Mars tedy začal úřadovat asi už v roce 22, v tomto roce, kdy to natáčíme, protože došlo k tomu a dochází, co prožíváme právě. A říkám si, že ty vlastně kluci z Ukrajiny i z Ruska by měli zahodit ty zbraně a obejmout se jako ty slovanský národy a do toho ringu postavit do těch bojů někoho, kdo si to vymyslel. Ať je to ten nebo ten, že jo, nebudeme tady někoho jmenovat. A všichni víme, takže jde i o tyhle věci, no, že je to tak důležitý se neustále dohadovat, domlouvat a víc si na půl cesty vstříc. A o tom vlastně ten příští rok taky bude, protože Mars je vládce berana a proti beranu jsou váhy. To je ta opozice. A váhy se snaží o tu dohodu, domluvu. A ten beran se to od nich učí. Takže můžeme zažít v novém roce, že bude mnoho příležitostí, mnoho lidí, kteří se budou snažit o to, aby jsme se dohadovali, aby se podepisovali smlouvy, dohody, a nejen obchodní kontrakty, ale opravdu, aby se lidi mezi sebou zase našli vlastně tu stejnou řeč nebo podobnou, aby se dokázali domlouvat. Věruško, já si vzpomínám, minulý rok byl vládcem roku Jupiter a to jsme si jako tak říkali, tak to bude, to je planeta štěstí a přináší pohodu. A ono bylo všechno jinak. A teď si jako kladu otázku, jestli ještě vůbec funguje ta klasická astrologie, když se děje svým způsobem, co chce, jestli se dá ještě vůbec, a teď to myslím v tom nejlepším svém smyslu, jestli se dá vůbec ještě predikovat jako na 100%, jako to bývávalo dřív, třeba před 5-10 lety. Ano, ty predikce, čili předpovědi, jsou vždycky obecné, kolektivní. Já jsem si zrovna dneska ráno říkala, když jsem se probudila, jako, že je to asi jako, když stojíme mnoho lidí před nějakým pohořím a chceme na něj vylézt. A někdo má skvělou fyzičku a vyleze, je to alpinista. Druhý hledá nějaký pohostinství blízko nějakou hospodu, kde si dá pivko a bude se rozhlížet do kraje.
třetí to zkusí a vrátí se zpátky. Takže my jsme opravdu na různých úrovních, my lidi, fyzicky, duševně, duchovně, a nemůžeme chtít, aby ten celek byl opravdu jako stejný, jako nejde to. A ta většina lidí, ať si namlouváme, co chceme tedy, tak je opravdu na sobeckých energiích, na nízkých energiích. Já jim říkám malé duše. To znamená, že nemůžeme prostě nalajnovat osud na příští rok, protože prostě ta komunita, která se tady na zemi pohybuje, je velmi variabilní. Tak jsem to řekla hodně, hodně kulantně. Čili příští rok bude ve znamení Marze, ale ano. To znamená nejenom teda války, ale znamená to i pevný, jasný rozhodnutí. Znamená to i určitá jakoby ten mužský princip, ta síla toho mužského principu. Rozhodnout se a říct a dost a ne, neznamená to jenom válka. Přesně tak. Jedno takové rčení říká, kde je vůle, tam je cesta. Ano. A to je ten Mars taky. Ano. Není jenom bojovník, ale on má tu silnou vůli. Ano. A my v sobě, i muži, i ženy, máme vlastně tu sílu toho Marze, protože u každého je ten Mars v nějakém znamení, ať jsme děti, starý lidi, ženy nebo muži. Takže když využijeme tuto energii k něčemu dobrému a jdeme za tím a nebojíme se, já si myslím, že spoustu lidí, že ten problém, všechny ty problémy, které vyvstaly, jsou ze strachu. Jo? Z toho, přesně. Ze strachu, no? Že se nedokážeme postavit, i když víme, že věci jsou špatně, tak nedokážeme říct ne. To nechci, to nebudu dělat, ne. A taky ze strachu, z napadení. Ty státy většinou, zatím se skrývají různý strachy v jejich chování. Ať si to napadení nebo úbytek něčeho, hmoty většinou, peněz, majetku. Prosím tě, ty nejsilnější konstelace příštím roce se budou konat kdy? No, dojde k velkým vlastně změnám. Dá se obecně říct, že na jaře. Že si všechno nepamatuju, tak jsem si určitý data zapsala. Tak většinou tedy jde o Saturna, který je tou planetou toho řádu, těch zkoušek a problémů, který máme v životě, ale který nás taky vlastně učí. Takže Saturn je od vlastně ve vodnáři a je tam až vlastně třetí dekan vodnáře, co jsou lidi, kteří jsou narození mezi 2. únorem a 20. únorem, tak vlastně budou jakoby dojíždět ty problémy. A od poloviny března vstoupí Saturn do znamení ryb. A to budou zase pod jeho vládou a výcvikem, řekněme. Zase lidi, kteří se narodili v prvním dekanu, čili na začátku znamení ryb, a to je 21. až 1.3. Takže tyto lidi bude vlastně nejvíc jako ten Saturn prověřovat. Jo? Tak dojde k mnoha změnám. Saturn je vlastně nepopulární planeta, ale on nás opravdu vede k tomu, aby jsme ty změny jako udělali. Když nás něco opravdu tlačí a už to nelze vydržet, tak my se vlastně poddáme. A to, když se poddáme, to neznamená, že se zlomíme, ale že neklademe odpor. Když se poddáte, tak nekladete odpor a ty věci v životě můžou plynout. Protože jsem zažila i u mnoha vlastně lidí, že něco urputně chtěli a právě proto jim to ten osud v uvozovkách nedal. Protože vlastně je tam ta energie toho přání, toho urputného, třeba to může být něco velmi pozitivního, jo? Prostě pro blaho toho daného člověka i jeho okolí. Ale protože je tam ta energie, kdy tam není to flow, jak se říká, jako, že jo. To neproudí. Neproudí ta energie, protože my se někde zarazíme. A když jsou nám věci, vlastně je pustíme, tak se dějou. Mm-hmm. On Saturn je vůbec takový učitel, který nám pomáhá zbavit se všech bloků a programů a mechanismů, kterých žijeme, ať je to lpění, nebo závislost, nebo cokoliv. A je zajímavé, že vlastně
Ten Saturn patří ke znamení Kozoroha a vlastně i Pluto je teďka v Kozorohu a to je všechno o těch, o té materii, o energiích, o prostě ropě, o zemních věcech, jo? Mm-hmm. Že Pluto jako planeta patří vlastně ke štíru a ten Saturn ke Kozorohu a my teď zažíváme to, co zažíváme s energií, že jo? Myslím teď elektrická energie, že jo, všechny ty, aby jsme tady mohli vůbec sedět, aby tady svítily ty světla, dalo se natáčet, jo. Ale je to i o energii naší, takže spoustu lidí teď vlastně to zažívá a říká a řeší, že nemají žádnou energii. Hmm. Do slova a do písmene, nejenom doma, ale i v sobě, viď? Ano. Prosím tě, jak se líbí tomu Saturnovi v rybách a v té konstelaci s Plutem? Není tam trošku jako nedoma? Jako necítí se tam dobře? No, Saturn vlastně v rybách se tak jako trošku uklidní, jo, protože ty ryby jsou takový milosrdný. V tom vodnáři, vlastně ten Saturn ve vodnáři, vodnář je ta svoboda, lehkost, volnost a Saturn je právě ta zátěž, takový to uvědomění, tak tam vlastně až přijde Saturn do těch ryb, tak se to trošku uvolní. Ryby jsou víc poddajný, jo? Přizpůsobují se a tak dále. Jo? Takže tak, no. Takže ty jeho lekce budou takový měkčí. Dalo by se říct. To řek, ano, protože tam je i ta voda. Ano, je tam ta voda. Pluto je ve štíru, ryby jsou vodní znamení, štír je vodní znamení a tak dále. Té vody bude asi příští rok taky hodně, jo. Když to beru jako energii vlastně jinovou, energii poddajnou. Takže Věruško, ten Saturn nastoupí někdy začátkem jara, ano, a začne nám dávat další lekce. Ano, ano. A takzvaně nám pomůže s očistou a s odblokem. A je tam ještě nějaká jiná silná konstelace příští rok? No tak planeta Uran, to je vlastně ta třeskutá revoluční planeta, je v Bíku po celý rok. A můžu potvrdit, já jsem narozená ve znamení Bíka, takže můj život poslední dva roky se úplně takhle obrátil vzhůru nohama ve všech oblastech. Zdraví, partnerství, práce, úplně všechno se změnilo. A bylo to hodně turbulentní a Bík nechce změny, je takový konstantní zemní, pomalé znamení, takže ten Uran, a to jsem, já jsem věděla, že to tak bude, ale nic jsem si nechystala. Ono to přišlo samo, takže ten Uran opravdu celou tu dobu, celý ten rok bude ve znamení Býka a bude ovlivňovat druhý dekan, který je od 2. května do 11. května. Takže lidé, kteří se narodili v tomto období, mohou taky očekávat, že do jejich života přijdou otřesy, změny, náhlý zvraty. Jo? Takže a můžou být i to věci, které vedou k dobrému, protože když jsme příliš statický, tak s námi i něco musí otřást, jo? Aby jsme udělali ty změny, rozhoupat nás, jo? Změnit a tak dále. No. Potom černá luna, Lilith, ta bude skoro celý rok ve znamení lva. Takže lvy zase můžou očekávat taky takové situace, kdy budou konfrontovaný jako s temnotou, ať již vlastní nebo druhých lidí. Jo, protože někdy, i když my jsme jako harmonický a vyladěný, což je málo kdo z nás, ale někdy je to přes druhé lidi, jo, že vlastně se začnou chovat nějakým způsobem, který nás mrzí, který nás zraní, který začnou nás manipulovat nebo ukazovat určitý věci, tak i na to se vlastně znamení lva by mělo trošku připravit, jo? Že tyto zkoušky tady budou probíhat. Neptun, který představuje vlastně to naše podvědomí, tu duchovnost, ale taky iluze, tak ten bude ve znamení ryb, kde je tedy ve vlastním znamení, že jo. Tak v podstatě bych řekla, když vlastně to nějak celý, že příští rok, rok 2023, může být pod vlivem tedy toho, že se mnozí lidé budou odpoutávat od materie a budou hledat vlastně ten vyšší smysl toho života tady na zemi,
vlastně ten, to, proč tady jsme, co tady máme dělat, co máme se naučit, jak máme druhým pomáhat a prospět vlastně k takovému užitku celku, že můžeme myslet víc na ten celek než na sebe. Jo, a k tomu přispívá i numerologie, protože vlastně číslo 7 je, když sečteme, sloučíme 2023, tak je to sedmička. A to je taky mystické číslo, duchovní číslo. A představuje ho taky v tarotových kartách karta vůz, kde vlastně je ten vozataj a před ním jsou ty dva koně. Někdy jsou to dvě kočky, někdy dvě sfingy, ale každopádně jedna je černá a někde jedna je bílá. Ono nám to ukazuje vlastně nutnost toho středu, že máme být opravdu v každém životě je i to světlo, i ta temnota a my máme to uřídit, ustát, uprostřed, být uprostřed. Takže sedmička je to mystické číslo, které bych řekla, že bude taky navádět. Ta vibrace toho roku bude navádět mnoho lidí, když se tomu otevřou, že budou přemýšlet vlastně o takových vyšších, duchovnějších nebo i jako srdeční záležitosti, že my si musíme rozpomenout, že bychom se měli mít zase rádi jako lidi, že jo. Nejen svého partnera, dítě, matku, otce, ale v té širší rovině vlastně probudit znova to přátelství, to filio, to patří právě k těm vodnářům, že jo. Vlastně tak to všeobjímající lidství, jo. Takže to bychom měli a taky probudit. No. A nakonec teda čínský nový rok bude pod vládou toho zajíce nebo králíka, také se říká kočka, a bude to pod energií vody zase jin. Hmm. Takže oni vlastně, ono to všechno tak souvisí, zapadá do sebe, ale nemůžeme si na nic stěžovat, protože ty věci se dějou a je otázka, jak my, každý z nás, se na to dokáže naladit a takové ty změny vnitřní, které se pak promítnou v našem životě konkrétně, dokážeme udělat. Mně ten příští rok připadá lehce kontroverzní, jestli se trochu nepletu. Přesně. Že ten oheň a ta voda, rok zajíce, to je takový hodně bázlivý a hodně podajný. Ano. To jsou podajné energie a do toho ten Mars, který je bojovný a velmi excentrický, ne, budem tu kontroverzi tak nějak cítit i v sobě? Určitě. A my máme využívat vlastně tu jinovou ženskou energii, když je třeba. Jo? Takže když máme vlastně někomu pomáhat, někoho pochválit, pohladit, prostě takovýhle věci. A tu yangovou, ať jsme muž nebo žena, využívat k tomu, že řekneme ne, to neudělám, to nechci. Dokážeme napnout tu energii k pomoci druhým lidem a tak dále. Jo. Takže my budeme muset tak balancovat vlastně mezi oběma těmi světy toho, i té temnoty, i toho světla. Jestli nás to nepovede právě k té alchymii zakomponovat mužský, ženský princip a tak nějak dostat do rovnováhy v sobě i venku? No je to tak, alchymie je vlastně... Ty protichudný energie. Ano, alchymie je spojení nespojitelného a ano. To je vlastně živel ohně a živel vody. Takže oni jsou nespojitelný a když ta voda, ta jinová část působí na ten oheň, tak ona by ho neměla uhasit, ale měly by se propojit prostě do toho vlastně vyššího principu, jo, pátého elementu. Tak snad se nám to podaří. Každému, jak je, no, opravdu jsme na různých úrovních a ještě bych ráda vlastně řekla, že jsem studovala Bibli, jo, a v mládí chodila jsem do Českobratrské evangelické církve a tak tam je, že jo, v Novém zákoně je apokalypsa a Janovo zjevení a tam stojí takový, jako přesně to neřeknu, jo, ale že budou dva na jednom lůžku
a čili manželé nebo blízký lidi, tím je to vyjádřený, a že jeden bude vzat do nebe a druhý jako bude žít úplně v jiné realitě. A já jsem si to tak nedokázala představit, nebo jsem si říkala, je to prostě tak, je to tak jako velmi symbolický, ale dneska už to můžeme vlastně vidět, že některý lidi žijou v takový virtuálním životě, už jenom připojený. Teď si můžeme říct, že vlastně nevyjdou z domu, dneska ti přivezou různé firmy jídlo, když pracují, jsou doma, nebo nemusí vůbec vyjít ze svého obydlí, nemusí se stýkat s nikým, nemusí nic venku řešit, leta můžou ty lidi být zavřený mimo realitu, odstřižený, jo. Existuje i virtuální sex a všechno možný, že jo, prostě. Takže já si myslím, že tohle nastává, jo, taková meta, ono se to nějak říká, metaverze života, jo, virtuální, jo. Takže možná v té Bibli měli tohle možná na mysli, jo, že lidi budou žít v reálném světě a některý v tom virtuálním, jo. Protože víme, že těch připojených je mnoho, že se neodlepí od toho mobilu a od toho, že nekomunikují a jsou úplně jako mimo, jo, prostě. Takže tak, no. Určitě se děje spoustu věcí a je na každém z nás, co dokážeme nějakým způsobem zvládnout, co chceme, no. A jak chceme prospět jako celku, ale přitom myslet na sebe tedy taky. Čili mít to v rovnováze, viď? Ano, nejlépe. Ano. Pořád jde o tu rovnováhu, ano. No. Já jsem ještě připravila tady horoskop a taky jsem ještě chtěla říct, že vlastně kolikrát člověk pochybuje sám o sobě, jestli něco může jako dělat, jestli může něco říct, jestli může někomu radit a tak dále. A taky jsem našla takový citát, který se mi líbí. Věřte, že Bůh pracuje skrze vás a proto věřte sami sobě. Dívala jsi se na volby, jestli vyhraje člověk, který bude prospěšný naší republice, nebo naopak? Na volby jsem se nedívala, ne. Hmm. V celkový té situaci nebo v tom naladění, jo, společnosti. Já se snažím každý den modlit, prostě meditovat, pracovat na sobě, čistit věci. A myslím si, že to je moje role, takováhle, jo. Být někde v závětří, občas někam vylézt, něco říct, ale jestli chce někdo dávat svůj kůži na trh, tak ať to dělá, no. Ale v dobrém zase, no. A jak na tom bude Česká republika příští rok? No, vyšel mi ascendent ve štíru. Já jsem udělala horoskop vlastně toho 20. března, kdy vstupuje slunce do znamení Berana. To je opravdový začátek nového roku. Takže jsem tady připravila horoskop nového roku, který začíná 20. března 2023. A postavení slunce je v pátém domě s Merkurem, tak je to o tvořivosti, o informacích. A vlastně slunce je velmi blízko to Merkura, takže to může být v konjunkci. A to znamená, že vlastně nás bude ovlivňovat spoustu informací, jo? Takže bychom měli hledat taky tu moudrost, neměli bychom dopustit ten informační smog v našich životech, jo? Že vlastně často se díváme na různé zprávy, často čteme nesmyslné články, které nás odvádějí taky od nás, jo? A pak nemáme čas sami na sebe a na to spojení jako s božstvím. Takže bude to hodně o kreativitě, komunikaci, informacích. Ascendent vychází do znamení štíra, takže ty věci půjdou hodně do hloubky. A dojde, si myslím, v mnoha ohledech na to, že se budou zase vynořovat věci, které jsme nevěděli,
propojení různých lobbystů, politika a tak dále, že vylezou mnohý škraloupy prostě a že se lidi ukážou v pravém světle, což bude taky korespondovat vlastně s těma volbama určitě, že kolem těch voleb, a nevím, kdy budou volby tedy. Polovině ledna. Aha, takže i potom vlastně se budou... To se bude týkat vlastně ještě minulýho roku. Minulýho roku, ano. Astrologicky. Ano, astrologicky, ano. Takže bude vycházet mnoho a mnoho různých informací, které opravdu nebudou pozitivní o lidech, který třeba vedou, řídí náš vlastně život, jo, o i různých celebritách, pseudocelebritách, jako, že jo, umělcích a tak dále. Takže tak, no. Řekla bych, že ten rok bude i s tím ascendentem ve štíru a sluncem v pátém domě hodně výbušný. Taky Uran je v sedmém domě, to odpovídá partnerství, různým obchodním dohodám, takže i tam může přijít vlastně k mnoha zmatkům, mnoha vlastně třeba rozchodům, jo, ve firmách, nejen v partnerské oblasti, jo, ale to jsou různé obchodní dohody a tak dále. Takže ten příští rok se určitě nebudeme nudit a měli bychom se snažit ustát vlastně, být v tom středu a ustát ty věci, protože my nežijeme v ráji. Ten ráj tady máme vytvářet, to je to, jak se říká, snést nebe na zemi. No, ale mít to v sobě a opravdu, když třeba někde jedu a někde jsem, tak si říkám jako velice často jako světlo přede mnou, světlo za mnou, vlevo, vpravo, nade mnou, pode mnou, všude kolem mě je světlo, Bůh je světlo, já jsem světlo, všichni jsme světlo. Jsme láska, jsme světlo, jsme hojnost, jsme všechno. Ještě taková praktická otázka do té lásky, do té hojnosti. Jak na to budeme příští rok ekonomicky? Jestli se ta náročná situace začne zvedat nahoru? No, jestli se začne zvedat, tak to bude až v koncem roku, na podzim, anebo v příštím roce, kdy bude vládnout vlastně slunce, kdy bude vládnoucí planetou slunce v roce 24 a pak Venuše 25, a Merkur 26, takže v tomto roce dojde, v roce 23 dojde k dalším čistkám, prostě soutěžení, bojům, jestli tak na podzim. No. Ale ke zhoršení by nemělo dojít. To jsou obecné úvahy. A teda spíš jak vypadají konstelace, že tak jako... Napjatě. Napjatě. No, napjatě. Jak u koho, zase, no, prostě, kdo potřebuje určitý zkoušky. A já třeba, že jo, to zažívám ve svém životě taky s různýma lidma, který se snažím nějak podpořit, pomáhat jim, a oni nechtějí prostě. A musím je, a to jsou ty nejbližší, musím je nechat jít, být. Je to tak, no, protože potřebují ta duše, ten člověk, to potřebuje zažít. A my mu nepomůžeme tím, že ho z toho dostaneme. To je to rčení známý, že když chceš někomu pomoct, tak ho nauč lovit ryby, než že mu tu rybu dáš, aby snědl a pak co dál. Takže všichni na sobě máme dost práce, ale takový to základní je se navzájem prostě ctít, přijímat takový, jaký jsme. Každý má nějaký dar a dohromady tvoříme ten svět, tu naší zemi. No. Ještě mě napadla otázka, v čem bude ten příští rok jiný od toho, v porovnání s tímto rokem, s rokem 2022? Tak bez úplně těch konstelací a těch planet, to vnímám tak, že se ještě víc bude rozdělovat ta společnost. No. A že to bude vlastně to důležitý, bude nejen ekonomicky, ale v tom vnitřním postoji, jo, jak se kdo bude cítit, i když nebude mít všechno, co si myslí, že potřebuje 3 mobily a nevím co, tak že bude vnitřně ten člověk v klidu, na čem máme pracovat, to štěstí a to si nikde nekoupíš. To ti nikdo nedá. To vnitřní štěstí můžeš jenom vytvořit prostě sama v sobě. Není to přes vztahy, není to přes materii,
Je to práce v sobě, na sobě a opravdu to spojení s těmi vyššími světy. No. Taky jsem chtěla říct, že vlastně se mi, že mi ctí, že můžu spolupracovat s Astrál Apatikou pana Havelky a tak i srdečně zvu ty, kteří by se chtěli přijít poradit do poradny v Praze. Je to Nádražní ulice v Praze. Tak. On vlastně, pan Havelka, bohužel odešel. Už není mezi živými a ta takzvaná Apatika nebo jeho lékárna funguje dál. Ano, funguje dál. Je tam spoustu různých doplňků, čajů, tinktur a nepřeberné množství vlastně výrobků, které podporují harmonizaci, zdraví, podporují imunitu a tak dále. A ty vybíral vlastně pan Havelka, který byl jasnovidný, skvělý člověk a astrolog, takže mi pravdu ctí, že můžu tam nějak navázat a pokračovat v jeho práci. To všechno se nachází teda na Praze 5? Ano. A ty tam pobýváš jednou týdně? Ano. A je možný se k tobě prostě objednat? Ano, jsem tam. Přímo v těch jeho prostorech, viď? Je to tak, no. Takže jeho energiích a tvých energiích. Což je úžasný. A děkuju s pokorou za to. Věru, určitě máš nějaké přání pro diváky do příštího roku. Mm-hmm. Co bys jim tak přála? Co jim můžeme popřát? Tak nejvíc klid v duši, harmonii, rovnováhu, zdraví a mít kolem sebe lidi, kteří jsou s vámi šťastní a vy s nimi. A hojnost. Ano, ano. Tak děkujeme. Taky děkuju. A se tobě daří a celému tvému okolí, prostě a se nám daří všem. Ano.